Vítejte v dalším dílu Back to the Street podcastu, další příběh fotbalisty, který to neměl v životě vždy úplně jednoduché a musel předčasně s nejoblíbenější hrou na světě skončit. Vítám tady ve studiu Petra Mikolandu. Ahoj, hezké odpoledne. Čau, mladý. Já si to můžu dovolit, tady taky. Chtěl bych jenom upozornit předplatitele, že kompletní díl poté naleznete na platformě Hero, nebo za drobný peníz také na YouTubeovém kanále. Jinak si to můžete poslechnout ve zkrácené verzi na Spotify nebo Apple Podcast. Miki, jenom na úvod představím i tobě, i posluchačům, co nás třeba sledují nebo poslouchají poprvé, o čem vlastně Back to the Street je, proč seš tady a o čem bude dneska řeč. Pořádáme streetové turnaje 2x2, není nám lhostejný, že pohyb u zejména té dětské generace, ale ono se to pak samozřejmě táhne z ulic, tak pomaličku nějak mizí. A chceme trochu také dát ty hřiště, na kterých jsme hráli jako malý, trochu zase do pucu, ať si na nich dneska mohou hrát ty děti ve věku, jako jsme se tam kdysi proháněli. My konec konců na Černém mostě, kdo vyrůstal, tak asi ví, o čem je řeč. Přesně tak. Tak já jsem tam jenom 15 let. Takže... Jenom, no, tak já jsem tam taky asi jenom 15 let, takže... ani dneska už nevím, jestli se tam dá někde kopnout normálně. Dá, máš v Kých normální fotbalové hřiště, umělku trávu, máš v Dolních Počernicích tři trávy. A samozřejmě u všech škol jsou 4-5 hřišť, a to ať už basketbalových, fotbalových, víceúčelových, a dokonce i u většiny z nich jsou i na zimní sporty, takže na lední hokej, takové ty mantinely a všechno, takže sportovat se dá. Prozrad nám, jak to, že to všechno takhle víš. Tak, protože v tuhle chvíli jsem na Praze 14, jakožto šéf marketingu pro Prahu 14, takže všechny akce, a nejenom sportovní, ale i kulturní, jdou přeze mě, přes náš odbor, dal by se říct, a tím, že tam žiju a tím, že mám tři syny, tak samozřejmě jsem s nima furt venku a znáš to, hráli jsme spolu, my jsme hrozně aktivní, takže nemůžeme sedět doma a snažím se to hodit spíš do toho, že ve chvíli, kdy člověk přijde, tak jako já jsem měl třeba včera fantastický den, že od 7 do 17 hodin seš v kanceláři a pak přijdu domů a syn prostě řekne, taťko, jdeme na dvě hoďky ven si zakopat a je tam dalších 15 dětí a hraješ fotbal v 17 na velkém hřišti. Tak to má tu pointu a to je to, co mě baví. Večer se koukneš ještě na fotbal Ligy mistrů a jdeš si v klidu lehnout, tam máš celý den, dalo by se říct, fotbalovej, takže to je to, co chci. Kromě toho, že jsi samozřejmě hrával profesionálně fotbal, tak tě fanoušci, nejen tvoji, ale fotbalový, mohou vidět v roli experta na Auto TV. Jak tě tohle naplňuje? Já to mám hrozně rád. Za prvé můžeme říct poznatky nebo podněty, které by normálně lidi neuslyšeli. Samozřejmě vím moc dobře, že na světě jsou tři druhy lidí. Jedni tě milujou za každou cenu, druhý tě nenávidějí a to tě ani neznají. A třetí podle toho, jak se jim zrovna v ten den zamane nebo zachce. Takže určitě ne všechny pochválím, ne všichni mě chválej, zjednodušeně. Ale spíš slyším pozitivní věci, protože to vnímáme trošku dobře, ten fotbal. Hrál jsem ho, trénoval jsem ho, byl jsem fotbalovým agentem, takže celý ten trojúhelník, v tuhle chvíli čtverec i s tím dělání pro televizi, tak samozřejmě mám velký přehled, velký okruh to, co se děje ve sportu, a to nejenom ve fotbale, ale v celém sportu, protože my se tady sice bavíme Back to the Street o fotbale, ale bavíme se o všestrannosti, o pohybu pro děti a o celou vlastně. Ono se to nezdá, ale když to zapomeneme v mládí, tak ve stáří už to vlastně nenapravíme. Takže já jsem rád k Outu, já jsem hrozně rád, že jsem expertem, protože nejedná se o finance, jedná se o to, že seš na obrazovce, můžeš říct svůj názor, to už jsem říkal, ale hlavně můžeš říct poznatky, které jsem se celý život naučil, a tím, že jsem to hrál a vím, co se v těch hráčích odehrává, tak spoustě lidem pak najednou otevřu oči a málo kdo si dokáže představit, že profesionální sport to není ten sport, který je, že si jdeš kopat za barák a je to opravdu dřina, je to neuvěřitelná dřina a je to krásný život, ale krátkej. Než ses k tomuhle dostal, k tomu jako krátkému životu fotbalisty,
u tebe bohužel ještě kratšímu. Ano. Kde jsi s fotbalem začínal, kde jsi vyrůstal a kde jsi chodil kopat na jaký pásek? Tak pro mě to byly krásné roky, tak já jsem začal už v 5 letech, protože jsem za narozený v září, takže jsem začal v 5 letech v Mabapa, což je soukromá fotbalová škola v té době. A byla v Nebušicích a já jsem v té době žil v Řepích, takže jsem každý 2 dny jsem jezdil z Řep autobusem na Davidskou, tam jsem sednul do autobusu, který jel zase do Nebušic, takže hodina a čtvrt cestování před tréninkem, po tréninku. Byla to jiná doba, rodiče mi řekli, nebyl mobilní telefon, takže rodiče řekli, takhle pojedeš, tam zůstaneš, takhle pojedeš dál. A muselo to tak být, takže spousty věcí dneska se nedá dělat tímhle způsobem. Dneska prostě ta doba se posunula o 34 lety jinde, takže to musím říct. Protože já jsem 84, takže v 89. 90. jsem jezdil. Pak jsem přesedlal do motorletu, což bylo ode mě z Řep na Nové Butovice. Tam jsem strávil neuvěřitelných 10 let do 16 let. A pak jsem se přesunul do Slávie, do Edenu. Tam jsem strávil 2, 2,5 roku a pak mě koupila Viktoria Žižkov, takže jsem jenom přesedlal o pár stanic tramvaje výš. A na Viktorce Žižkov jsem strávil 2, 2,5 roku zase a měl jsem tu čest a tu vlastně krásu přestoupit do West Hamu United, do Premier League. Tam jsem se sice moc neohřál vysloveně ve West Hamu, ale v Anglii jsem strávil 1,5 roku. Přešel jsem zpátky, odehrál jsem si rok v Mladé Boleslavi. Moje kariéra fotbalisty profesionálního skončila kvůli ledvinám, kvůli tomu, co se stalo, to už asi ví úplně všichni. A začal jsem dělat dráhu trenéra a agenta. A v tuhle chvíli po nějakých 8-9 letech, kdy jsem dělal agenta, tak jsem se přehodil už jenom na dráhu trenéra. Udělal jsem si profilicence, začal jsem cestovat a byl jsem u národního týmu 21 u Vítělovičky, vedl jsem 2 druholigové kluby ve 34 letech, což je další jedna historický milník, že takhle mladý vedeš druhou ligu, kdy většina hráčů jsou starší než ty. Je to náročné, ale opravdu náročné. No a takhle jedu dál, profesionálním trenérem, Saudská Arábie na 2 roky a teď Česko, zjednodušení. Rozeberem to později v verzi pro předplatitele. Jak ty vzpomínáš na ty Nebušice, na to, jak jsi tam musel dojíždět, bylo to pro tebe takový nekomfortní, nebo jsi to vůbec nevnímal ten kraj ještě? Vůbec jsem to nevnímal, já jsem naopak byl rád, že 3x týdně vlastně jedeš pryč, že 3x týdně si sedneš na autobus, k tobě přistoupí ty 3-4 spoluhráči, kteří bydlí v Řepích, kteří bydleli v Řepích, v sídlišti velkém a jedeš společně, zažíváš takové ty detaily, jakože jsi si doma zapomněl peníze na svačinu, tak na Davidský, že než čekáš na autobus, který tě odveze do Nebušic, tak si pamatuju, že tam byl malej bufítek, který dělal párky v rohlíku a oni nám dávali ty odřezky z toho rohlíku, takový ty 2 centimetrový, tak jsme si vždycky dali jako svačinu, dojedeš do Nebušic. Tam 25 hráčů, mladých, 5-6 letých jako já, skvělí trenéři a ty ti něco učili, ale stejně to nejvíc, co tě to naučilo, tak to bylo to úterý, čtvrtek a neděle, kdy jsi přišel stejně domů a po škole si hodil tašku do kouta a šel si ven a věděl si, že během hodiny tam budou kamarádi, nebo tam byli už a ty si přišel jeden z posledních a že tam nebudeš sám na tom hřišti, což dneska se bohužel často stává. A čím to? Změnila se hrozně doba. Hrozně se změnila doba, zrychlila se, to je první věc. Druhá věc, tím, že jsou mobilní telefony, je všude internet, je všude pokrytí, tak my jsme neměli co jiného, byl jsem starší jenom přece než ty, takže my jsme neměli mobilní telefon a když se řekl s kamarádama v pondělí, jsme se domluvili, že v úterý ve 4 hodiny budeme na hřišti, tak tam všichni byli ve 4 hodiny. Kdo nemohl, přišel ve 4:45, prostě se přidal. Tolik jsme neřešili nebezpečí, že by se někomu dětem něco stalo takhle malým. Řekl si doma rodičům, taťko, mamko, jdu za barák, budu tam na hřišti. Mamka řekla, ano, v 7 budeš doma, ty jsi tam byl. Ty jsi byl venku, hrál si, ona se 2x, 3x za hodinu koukla z okna. Když jsi tam byl, bylo všechno v pořádku. Když jsi tam nebyl, začala trošku asi šílet, tak třeba vyšla jenom ven a zjistila, že místo před barákem si hrál za barákem. Že jsme se jenom posunuli třeba na jiné hřiště, nebo jsme začali hrát basketbal místo fotbalu. Takže tam já vidím největší změnu dneska,
že za prvé rodiče, znám to z pozice mý, o své děti se hrozně bojíme, ale neuvěřitelně se o ně bojíme. Chceme mít furt, dalo by se říct, furt na každém kroku. Chceme o nich vědět. Spousta mých spoluhráčů, spolupracovníků dává i dětem GPSky, telefony, GPSky do hodinek nebo na krk, aby věděli opravdu, kde se, nedej bože, kdyby se s nima něco stalo. A druhá věc je opravdu to, že dneska ty děti přijdou domů a ty kamarádi se domluvěj, ale nedomluvěj se na tom, že jdou ven, ale že si jdou sednout počítači a začne hrát nějaká online hra od 6 do 9 večera. Tam jsou a my jsme to, tuhle možnost neměli a já jsem za to rád, protože my jsme se v těch 6 opravdu sešli venku a jsou to ty krásné věci, kdy se sejdeš v 15, 16 na hřištích, v 8 někdy si musel přibrat holku, která šla náhodou okolo. Prostě bylo to kreativní, bylo to úžasné a myslím si, že dneska tohle to právě hrozně i těm dětem chybí, jelikož ta komunikace, to otevřenost a to, že si neměl hodinky, takový detail, že si neměl hodinky a musel se zeptat babičky, která šla okolo, prosím vás, babičko, kolik je hodin? A ona ti to řekla, aby si nepřišel domů pozdě. Dneska to je detail, který nás hrozně brzdí ve vývoji dětí a to je komunikace, protože oni jsou schopní si na telefonech a na Facebookách a na všem napsat úplně všechno, ale úplně všechno, to, co ani dospělí si nenapíšou. Ale říct si to, to neumí nikdo. Co by mohla být jakoby záchrana? Je to třeba i zkrátka jednoduše trénink v klubu? Záchrana, ono, je to trénink v klubu a trénink za barákem nebo volnočasová hra za barákem je úplně něco jiného a to musíš odlišovat. Když jdeš do klubu, tak to dítě má jednoznačný řád, což je skvělé. To je i do budoucna pro jeho život, že má jasně daný řád, pondělí, středa, pátek, teď to řeklo obecně. Od 5 do 6:30 trénuje, takže v 5:30 musí přijít, ve 4 hodiny musí vyjet. Do 6:30 má jasně daný, že tam musí být, v 7 přijde domů, musí si uklidit boty, uklidit kopačky, najíst se, v 8 hodin udělat úkoly a má jasně daný řád, který pak do budoucna potřebuješ kvůli práci. Proto třeba já i z pozice, kdy mám nějaký biznis svůj a řeším Prahu 14, tak já třeba hrozně rád mám spolupracovníky sportovce, protože oni mají ze života jasně danou věc a to je třeba dochvilnost. Prostě řekne se v 10 hodin schůzka a oni tam jsou v 9:40 a ne v 10:20. Jo, to je třeba jeden obrovský rozdíl, který já mám rád, být všude na čas. Ale abych se vrátil k tomu, na co ty jsi se ptal jako reálně, tak dneska ta doba je úplně jiná a v těch klubech natrefíš na skvělého trenéra i v horším klubu a je to dobře pro to dítě. Naopak natrefíš na trenéra horšího v top klubu a taky nad tím musíš zapřemýšlet jako rodič i jako dítě. Hrozně důležitá věc je, že to máš řízené, ty tréninky, ty nemůžeš si dělat, co chceš. Ty máš jasně danou věc, že teď on budeš přihrávat, teď budeš přebírat balon pravou nohou. Jasně. Ale když jdeš za barák, tak nemáš to řízený. Máš to jasně daný, hraješ od 5 letech po 12 letý. Ten, kdo je starší, musí se uskromnit v tom, že nemůže hrát silově. Když to hraje silově, tak mu to ty děti řeknou. Je to krásný a je to úplně odlišný. Kdo třeba takhle z toho okolí, co jsi schodil kopávat, nebo co jsi hrál, co jsi úplně začínal, byl tam někdo takový, kdo to dotáhl třeba podobně daleko? Z toho mýho okolí musím říct, že nikdo, že jsem asi nejdál, ale zase nejkratší cestou, díky Ledvinám. Ale měl jsem okolo sebe spoluhráče, třeba Honzu Holendu, který byl pak ve Spartě, v Liberci, ale už skončil kariéru, tak třeba s Johnny Holendou jsme na motodletu vyrůstali a procházeli jsme těma výběrama a vším. A spoustu dalších, to bych tady vyjmenovával jako Jirku Machurku, který byl v té době asi nejlepší fotbalista u nás v klubu motodlet. Když nám bylo 8 až 15. Byl nejlepší hráč. Ale nedotáhnul to, neměl prostě to štěstí, v některých fázích nedotáhnul to do ligy nebo do druhé ligy. A naopak je to skvělý businessman. Takže zase se ukazuje to, jakým způsobem, když tě i ta ulice sportovní vychová správně, tak pak do života máš neuvěřitelné možnosti. Ty pochopitelně jako profi trenér, tak máš do toho trochu větší vhled. Jaký je třeba problém pro fotbal brzká specializace toho dítěte? Tím, že prostě ho šoupneš jenom na fotbal a třeba nestaráš se o jeho motoriku,
a zároveň jakou roli v tom pak hrajou třeba rodiče? Dneska ani ne tak rodiče, dneska bych řekl, že spíš babička, dědeček většinou, protože rodiče opravdu pracují, musí vydělávat peníze a nějak živit rodinu. Dneska většinou dědečkové se starají o své vnoučata, že chodí s nima kopat a právě. Třeba jedna z věcí, a to málo kdo si dokáže představit, je, že když dáš dítě nebo top kluby, velké kluby dělají ty nábory a přijde prostě 5-6leté dítě a je hrozně těžké dneska říct, jestli ten kluk je nadaný pohybově, anebo jestli je naučený, jestli ten dědeček s ním od těch 3 let chodil a něco s ním trénoval, kličky, výborně, ano, anebo jestli je to dítě, který přišlo, který se zvedlo od těch počítačů a najednou se zjistilo, že je všestranný. Může být třeba v tu chvíli horší, než ten kluk, kdy ten dědeček s ním trénoval a za rok díky své vývoji najednou on bude někde úplně dál. Je to hrozně těžké z pozice jako mě trenéra, je nejdůležitější, aby ty děti vůbec přišly. To je jedna věc. To je nejdůležitější ze všeho, protože vlastně, když máš velkou základnu, tak pak z toho se dostávají ta pyramida je taková, že pak z toho opravdu dostaneš ty top hráče. Samozřejmě pro fotbal samostatný je třeba velký problém, skvělý sport, a to je floorball. Ano, spousta sportovně, atleticky a koordinačně nadaných dětí se prostě díky rodičům a díky floorballu se od top 2 sportů, jako máme v Česku fotbal a hokej, se dostali do fáze, že chtějí hrát floorball. Takže vlastně my jsme dostali ty nadané děti, sportovně nadané děti. Jsme z těch fotbalistů a hokejistů, kteří by třeba byli do budoucna výbornými a skvělými sportovci, tak se dostali do floorballu, kde jsou skvělí, ale třeba ne ten potenciál a zvolí si jakoby jednodušší cestu v tom, že prostě fotbal se v zimě hraje venku a je tam ta zima. Že v létě je těch 30 stupňů, že v zimě, v létě hokejista má tu dřinu a v zimě je v té hale. Prostě florbal je v tuhle chvíli skvělý sport, udělali to úžasně. Všestrannost je tam taky důležitá, ale sportovně nadaní děti nám najednou zdrhli do těch hal, protože ty rodiče řekli, hele, přeci nebo venku prší, tak přeci v té hale je furt standard. Je tam v zimě, je tam v létě, je tam furt ta hala, je to stejný, je to komfortní prostředí, proč by si měl běhat venku v té zimě, když jsi přeci fotbalista. Takže tohle je za mě, já to takhle cítím hrozně, že jsme ztratili na dané děti. A pak je naopak přivést zpátky do těchto z těch fotbalů a do hokejů a do basketbalu je hrozně těžký. Jak se s tím, no, respektive bojuje se s tím nějakým způsobem? Bojuje se. musíš bojovat, protože samozřejmě těch sportů a těch lákadel dneska ty děti mají obrovské množství, neuvěřitelné množství, a to jsme se bavili jenom teď, no, bavíme se jenom o sportovních věcech. Máš tady spousta dětí chce jezdit na motokárách, na motorkách, spousta dětí chce kreslit, což je taky fajn, skvěle, chtějí být hudebně nadaný, chtějí být youtubeři, tiktokeři v tuhle tu chvíli. Zase se vracíme k tomu, že máš telefony, že máš notebooky a spousta dětí chce být doma, chce papat a chce být na počítačích. Je to náročný a pro všechny sporty v České republice je náročné prostě ty děti za prvé přilákat a za druhé je u toho udržet. A to na jakékoliv úrovni. Protože když se bavíš o profesionální úrovni, tak je to jiný level. A když se bavíš o tom, že teď v chlapech máme problém vůbec v dospělosti na některých vesnicích, kde byla spousta chlapů, si chodili rádi hrát fotbal, tak dneska na těch vesnicích už skoro nemůžeš dát 11 zdravých chlapů dohromady. A když pak tam máš mladé kluky, kteří mají v neděli v 10 ráno vstávat, tak se ti v 9 hodin omlouvají, že to přepískli v hospodě a prostě nepřijdou ti na zápas, takže ty najednou zruší zápasy. Je to velký problém, který dřív nebyl a samozřejmě je to zase tou generací, která se posouvá do vydělávání peněz, do rychlého života, ale hodně málo do sportovního vyžití, protože když přijdeš dneska si zahrát, jen tak před týdnem bylo nedaleko Štěchovic třeba turnaj ve volejbale, a říkáš si, kdo tam bude. Tam jsou lidé, kteří je 40 a víc. A je to amatérský turnaj ve volejbale šestkovým a je tam 15 manšaftů a je tam 40 a starší. Jsou tam třeba 2 děti mladších 20 let a ty v ostatním prostě pak, když jedeš zpátky okolo hospody, tak tam sedí. A to je mi líto, protože my takhle jsme vychovávaní nebyli, ale říkám,
v dnešní době to chápu, protože je těch lákadel neuvěřitelné množství. Dá se říct asi, že 100%, než když to bylo za mě, víc za tebe. A dá se to vlastně nějakým způsobem, asi se to ani nedá porovnat. Přeci jen my jsme nechodili rád ven, jenom fotbal, vzali jsme hokejky, někdy raketu, když někdo půjčil, a dneska to je spíš ten počítač a hledáš nad ním spíš ty varianty. No tak nehledáš ani varianty sportovní, ale přesně koukáš na ty youtubery a ještě pak, když se říká, co vlastně, kolik vydělávají a co a jak, tak všichni se v tom vidí, všichni ty děti se v tom vidí. Pak máme problém ve středních školách, že vlastně já se nedivím, že za chvilku budeme mít střední školu pro youtubery, aby to bylo zajímavé, jo? Aby jsme zase přilákali něco ty, ale ten sport tady bude celoživotně. A málo zase kdo z rodičů, kteří vydělávají peníze, kteří vlastně dneska ty děti skoro nevidí, protože oni je ráno vidí, dá jim pusu na rozloučenou, běžte do školy a pak přijdou v 5-6 hodin večer, aby opravdu uživili tu rodinu. Samozřejmě jsou výjimky, ne, ale bavím se o 80%. Tak kdo dneska ty děti vychovává? Když si to na to uvědomíš z pozice rodiče, že ty uvidíš ráno svého syna hodinu od 6 do 7 a pak jdeš do práce a uvidíš ho večer v 6 hodin večer, kdy ty přijdeš a on je zavřený v tom pokojičku s těma sluchátkama, kdy ho vychováváš? Vychovává ho škola, vychovává ho ulice, co se týče sportu, ale i nesportu. A když ty ho dáš na jakýkoliv sport, tak ho vychová ten trenér a to okolí, co v tom klubu vlastně dělá. Takže já to neberu vůbec takovým způsobem, že jako děti vlastně by měli sportovat. Je to skvělý. Ať sportují, je to úžasný, je to nejlepší podle mě věc, protože když si sednou pak počítači, takový vsuvka, tak vím, že dneska fyzioterapeuti mají co dělat vůbec s tím, co se děje v krční páteři, jak všichni mají předkloněné ty hlavy. Sport samozřejmě tomu napomáhá, aby jsme nebyli tlustí všichni, to nejsme ani jeden z nás dlouho, že to je výhoda. Ale ten sport hrozně formuje charakter a málo jaký rodiče si to dokáží vlastně uvědomit. Oni jsou rádi, že se dítěte zbaví, ale já říkám už těm rodičům i způsobem, kterým jsem trénoval mládež, říkám, zbavte se těch dětí, ať jako můžete pracovat, zbavte se jich ale do klubu, zbavte se jich do různých sportovních aktivit, protože oni budou něco dělat, nebudou mít ty 2 hodiny telefon, vůbec uvidí svět, budou mít kamarády, s kterými se dá mluvit. A když tam bude ten správný trenér, o kterém jsme se bavili před chvilkou, tak a správný člověk, tak vám sformuje i dítě, který vlastně vy chcete. A to je ta přidaná hodnota tomu, že pojďme sportovat a pojďme právě s těma klukama a s těma holkama něco dělat, protože sezení u počítače to ne. Asi ještě jedna poslední suka k tomuhle. Kamarád Patrik Tomajdes, trenér, tak říkal, že třeba i problém u rodičů v tom, že přesně jak si říkal, že to berou jako kroužek, že se ho jenom zbaví, že ho v tom sportu pak nějak úplně nepodporujou, prostě tady běž, pak přijď, o víkendu zápas, jedeme na chatu, nevadí. To je takový hlídání dětí, se tomu říká. A já jsem třeba celý svůj život nechtěl dělat fotbalový kempy a poslední, vlastně po covidu, jsem začal dělat tady v Kijích pro Prahu 14 pro děti a přesně je vidět rodiče, který chtějí, aby z nich něco bylo vychované z dítěte, aby se dostal o level vejš fotbalistově a lidsky, fotbalově a lidsky. A pak tam jsou přesně ty rodiče, který v 8 ráno odevzdají toho syna, aby vlastně celý den měli volno, protože přes prázdniny ho nechtějí dát na tábor. A to jsou ty lidi, který ty musíš si ale uvědomit, jakožto trenér a jakožto člověk, který v tom dělá, protože takové druhy rodičů jsou. A nemůžeme říct, že tady ta cesta je správná nebo tady ta. To prostě nejde, protože rodič, který netlačí svý dítě do profesionálního sportu, přeci není špatný. A naopak, to může být taky úplně jednostejný. Zase naopak rodič, který chce, aby to dítě mělo všestrannost, přesně, aby uměl házet dobře balónem, aby ho uměl chytit, aby když mu táta hodí telefon, aby ho opravdu chytil, aby se nerozflákal ten telefon, aby když si půjdou zaplavat, aby se mu neutopilo to dítě, když si půjde zahrát tenis, tak aby si s ním mohl vůbec zahrát, jako táta se synem, furt to beru synem, jako táta s dětskem, protože holky samozřejmě skvěle sportují taky. Ale já z pozice táty a z pozice profesionálního trenéra a agenta bývalého a hráče, pro mě je nejvíc třeba to, že ty moji synové prostě přijdou a my si můžeme zahrát jakýkoliv sport, protože oni je umí.
A to je třeba za mě to správný, to, co ani jeden z nich to nedotáhne na profesionální fotbal. Vím to, poznal jsem to, jsou chytří oproti nám některým. A prostě to, že vychováš, to, že jsou skvěle nadaný a to, že přijdeš a řekneš večer, jdeme si zahrát badminton, tak víš, že si s nima zahraješ. A ne, že ten kluk řekne, promiň, ono se to hraje pálkou, ne, to se hraje raketou. Jo, jsou to tyhle ty detaily a to si myslím, že spousta lidí zapomíná, jenomže my se tady bavíme už několik desítek minut o tom, že vlastně ty rodiče k tomu musí taky inklinovat. A když máš rodiče IT, tak ty nebudou inklinovat své děti ke sportu. Takže opravdu, z čeho vlastně vyjdeš, tak k tomu, co nejvíc dáváš dítě. To potom bychom asi mohli tady mluvit ještě další část free verze. Nicméně tu teď střihneme, ta je za námi kompletní tuto epizodu. Nalezneš na Hero. Odkaz najdeš nejen tady v titulcích, ale můžeš se načíst pomocí QR kódu. No my pokračujeme v další části. Petě, jsi říkal si odchovanec Motoletu Slávie, ale takovou tu díru do světa nebo do toho většího fotbalu se udělal Viktorce Žižkov. Jaký to bylo tenkrát vlastně přestupovat z rámci jednoho pražského klubu do druhého, přece jen na druhou stranu Viktorka v té době, to byla zlatá doba. Byla zlatá doba, tak já jsem samozřejmě byl hráčem Motorletu a byl jsem na Slávy jakožto na hostování, takže Slávy mě nikdy nekoupila. A já jsem šel z Motorletu do Viktorky Žižkov, to málo kdo si dokáže uvědomit. Já jsem měl to štěstí na lidi, protože jsem tam měl hlavního trenéra Víťu Lavičku, který vedl Viktorku Žižkov, který se mě vybral společně s panem Horníkem. A ve Slávy jsem měl skvělého trenéra Jirku Plíška, který mi to hodně dal, a v Motorletu Davida Vabrušku. Všechny tři rozdílové trenéry, všechny tři, kteří mi dali spousty, a to nejenom lidsky, ale i hlavně fotbalově. A na Viktorce Žižkov, ve chvíli, kdy přijdeš 18 letech do profesionálního fotbalu, tak si vlastně říkáš, co tam budeš dělat. Máš tam Aleše Pikla, máš tam Šťastného, máš tam spousty skvělých fotbalistů a ty se vlastně jdeš učit, protože v dorostu já jsem furt hrál, byl jsem číslo jedna, byl jsem nejlepší střelec kvalifikace na mistrovství Evropy do 19 let i na Euro 19, takže jsem si říkal, jo, to bude hrozně jednoduchý, vlastně měl bych furt hrát v klapech. A ono to tak není, takže si trošku musí spadnout na zadek, ale já jsem to bral právě skvěle v tom, že jsem měl takového trenéra, Víťu Lavičku, a ten mi dobře vysvětloval, měl skvělý charakter a ten mi vysvětloval, co se mnou zamýšlí. A takový ten step by step bylo, že já jsem byl zodpovědný a všechno jsem chtěl dělat profesionálně, tak ty jsi mě zažil pak i. Takže párkrát jsme si spolu kopli, což víme. A ty víš, že jsem trénoval mnohem víc než ostatní, že prostě všichni odešli po tréninku domů, já jsem tam zůstal trénovat. A hlavně jsem byl připravený na tu dráhu profesionála v tom, že mě nic jiného nezajímalo. A prostě měl jsem takový ten fokus toho, já to takovej budu. A to jsem měl i ve chvíli, kdy jsem vlastně dělal školu přitom, nejenom, že jsem se vyučil kuchařem, číšníkem, ale ještě jsem udělal maturitu na podnikatelské škole, což u profesionálních formalistů taky není úplně jednoduchý si udělat školu. A ještě jsem chtěl něco dokázat, ještě mě při tom vývoji fotbalovém mě stahoval dolů třeba majitel jedné restaurace, který mi nevěřil, že vůbec budu profesionální fotbalista, a schválně mi dával práci odpolední, abych nechodil na tréninky, takže opravdu já jsem si prožil neuvěřitelné věci a asi někdy napíšu knížku, co jinak než bude. Ale abych se vrátil k Žižkovu, tak je to o tom, že po 10 kolech mi vyhodili Víťu Lavičku, začali tam být trenér Hradecký a další trenéři. Už to nebylo úplně ono, samozřejmě hrála se Evropská liga na Žižkově, skvělý. Ten rok vyhrál titul Baník Ostrava, jeho poslední titul, takže já vím, že jsem i pokazil zápas doma Viktorkou Žižkov, kdy jsem nastoupil v 80. minutě. Prohrávali jsme 2-1 a já jsem v 86. nedal 100% šanci. A to bych možná zachránil Víťu Lavičku, protože hned po tom zápase ho vyhodili. Možná 2-2, já bych měl tu kariéru taky jinou. Ale spadlo se do druhé ligy a pro mě to bylo naopak výhoda, protože v druhé lize odešli ty nejlepší hráči a já jsem začal hrát a dal jsem spousty gólů v druhé lize. A tam jsem měl to štěstí, to, co jsem říkal před nedávno, že vlastně já jsem byl sice připravený na profesionální fotbal, ale musíš mít to štěstí, že ve chvíli, kdy přijde scout se kouknout buď na tebe, nebo na jiného člověka, tak ty musíš zahrát.
a to se mi podařilo dvakrát za sebou, kdy byl scout na zápase Žižkova a díky tomu mě to vystřelilo do West Ham United. Pak teda ta Anglie, no a ještě na to prozradím, ty jsi se takovou tu tvrdost pak přinesl do trénování a jednou si trénoval ten dorost na Viktorce, kde jsem byl taky. A golman se posadil na, nebo před pokutovým územím, protože to byla tenkrát hrozná rifta. A normálně si ho o poločase vytřídal, dal tam teda mě. Můj jediný starý jako brankář v fotbale. Tak to je taková příhoda. Pamatáš si na to ještě vůbec? Přiznám se, že těch příhod já mám tolik. No já si myslím, že jich máš jako... Tohle mám hodně. Že něco se pak ještě opakovalo určitě takhle. Určitě, tak já to zase, to si mě zažil, že já jsem takový, že se snažím i vychovávat, protože jo. Ve chvíli, kdy hráči jsou připravený a ty víš, že jako on umí na mnohem víc a umí to mnohem lépe a nedá ti tam 100%, tak ho musíš nějakým způsobem podpořit nebo něco naopak. A já jsem, pro mě třeba bylo úplně šílené a málo kdo si dokáže představit, když se bavíš o mládeži, tak mě poslední dobou, když jsem byl v Saúdské Arábii a vedl jsem 19 a 17 letý za Al Rayyad, tak tady děláš všechno pro to, aby jsme vás pozbudili, abyste viděli nějakou motivaci. A třeba tam je to na takové úrovni, že děláš demotivaci. A to je třeba další věc, kterou si málo kdo dokáže představit, protože ty, když jako hráč máš úplně všechno, lítáš na zápasy soukromýma letadlama 3 dny před zápasem a máš 20-tisícový stadion plný a hraješ před nima. A první zápas třeba my jsme prohráli 5-1 a majitel klubu přišel do kabiny a hráčům dal bonus za to, že se mu to líbilo. Tak v 17 letech si říkáš, jako no to je fajn, ale tak my jsme prohráli 5-1 a já jsem dostal bonus. Tak musíš začít dělat jako trenér obrácený věci. Takže ten život ti dává neuvěřitelné věci. A zase já jsem, když jsem tě vedl, tak jsem byl jeden z těch mladých trenérů, ambiciozních a vím, že jsem udělal spousty chyb, ale vím, že z těch chyb jsem se pak cestou poučoval, protože ne na každý fungovalo to všechno a já jsem si třeba v začátcích vůbec neuvědomoval, že když tam je 22 hráčů, tak je tam 22 úplně jiných kluků a ne na všechny funguje to stejný, takže tím jsem musel růst a tím mě to právě provedlo tak, že teď už vím, že když mám 22 hráčů, tak máš 22 přístupů k těm hráčům. Taková klička, potom se k tomu ještě vrátíme. Anglie, West Ham United, co tě tam čekalo, když, nebo respektive, jaký to byl vůbec pocit, že oni tě chtějí? A když tam přišel poprvé třeba do kabiny? Takhle, já jsem vlastně přiletěl do West Hamu, protože Premier League začíná později než Česká liga. A já jsem byl fyzicky jsem chtěl být připravený, takže jsem jel do Blšan, tam trénoval Michal Bílek, který mě vedl v nároďáku a trénoval Blšany, takže já jsem 14 dní strávil v Blšanech pro přípravu českých, což znamená 14 dní běhání a dřiny. A přišel jsem do West Hamu, do klubu, který byl profesionální. Teď všichni ty hráči se tam scházeli a já jsem přijel českou oktávkou. A vlastně to jsem tam přiletěl poprvé. A musím říct, že ten klub sám o sobě to na tebe dejchne, protože ve chvíli, kdy a máš okolo sebe top fotbalisty. Já jsem měl Marlona Herwooda a hlavně jsem měl jednoho pána, jmenuje se Teddy Sheringham, který vyhrál Ligu mistrů s Manchesterem United a dával góla proti Bayernu Mnichov ve finále Ligy mistrů. A koukáš na něj, koukáš na toho hráče, kterýho si ty vnímal v Lize mistrů a on je vedle tebe ob 3 hráče a baví se s Tomášem Řepkou, kterého tam máš a Luďa Mikloško a jakožto trenéra golmanu, tak pro mě to bylo jednodušší, že jsem tam měl 2 Čechy. Ale je to asi takový rozdíl, jako když si tady sedneš do Fabie a za rohem máš připraveného Bentley. Takže ten rozdíl je neuvěřitelný, hráči jsou skvělí a samozřejmě ten klub pracuje jako obrovská firma, která finance má, ale taky se tak musíš chovat k tomu, že když máš na hrudi kladiváře a máš tam reklamu a máš tam logo klubu, tak se musíš taky podle toho chovat a to já jsem s tím nikdy problém neměl, já jsem naopak byl rád, který když jsem 2 dny pak šel do restaurace a lidi věděli, že jsem z West Hamu, ne že bych nosil teplákovku, ale protože jsem tam šel s Tomášem Řepkou, tak to, že se 200krát musíš podepsat, než se najíš, prostě mi dávalo smysl, protože 200 lidí bylo 60 dětí a když jako najednou podepíšeš dítěti ruku a on je úplně nadšený, ty mu sice nerozumíš, protože anglicky jsem moc neuměl v tu chvíli, tak ti to povznese, jako jdeš domů a říkáš si, jo, tak ono to opravdu má smysl, proč to nejde takhle v Česku. Takže
spousta věcí, které jsem se tam naučil, ale pak jsem si to naopak přenesl sem do České republiky a proto pak to vyžaduju i tady po hráčích. A ne všichni si to uvědomují, že pokud nezačneme pracovat jako v cizině, tak vlastně spíš jdeme nejenom fotbalově dolů. No, to je otázka, proč to asi nejde, že jo? Ale Tomáš Řepka v jedné kabině byl jakoby samozřejmě velký bouřlivák, platilo to i OSDMu. Ono bouřlivák je, ale Tomáš byl ten, který v kabině s Randy, hlavně s tedy Sheringhamem, protože měli Bentley, takže to bylo v pořádku, obojí dvojí, tak se bavili hodně o autech, ale on je úplně jiný v kabině, úplně jiný, když s ním jdeš na kafe a pak je úplně jiný na hřišti. A já jsem to poznal hned první trénink, kdy Tomáš mi ukazoval, kde co, kudy mám jít, co a jak, a pak přišel na hřiště a to bylo, jak když přecvaknul a nic jiného tam prostě pro něj neexistovalo. A já jsem byl vykulený a hráli jsme proti sobě a on přijel, smetl mě ze předu s kluzem, já jsem nestačil nadskočit a on říká, vítej, musí se naučit, ze strany tady zkus neuděláme, ze zádu taky ne, ale ze předu musí se naučit vyhejbat. Takže hned mě takhle učil a já jsem Tomášovi hrozně vděčný i za ty věci, co mě naučil nejenom na hřišti, ale i mimo hřiště. Pak se spotuloval tak po trochu nižších soutěžích. Byl to bylo pro mě dobře, ale... Tak ono to je většinou pak v té Anglii jako taková ta cesta těch mladších hráčů, spousty pak končí League One, League Two. Ano. A co vlastně ses ty tam naučil a jestli ta úroveň nebo taková ta prestiž, přece jen přijedeš na menší město, jestli ta prestiž tam zkrátka je pořád jako pro ty fanoušky tak vysoká, i když vlastně to je třeba League One, League Two. Ta prestiž si naopak myslím, že je ještě větší v těch menších městech, protože ty hraješ od 3 hodin zápas a oni se tam všichni sejdou ve 12 hodin. Už ty fanoušci stojí před hospodama v hospodách nedaleko stadionu, jí tam oběd, celá rodina tam sedí, kupují si jídlo, přijdou ti hodinu a půl před zápasem na stadion, už na tebe křičej, domácí jim samozřejmě podporujou, hostům ne, to je normálka. A naopak si myslím, že ono to menší město, kde právě celý těch 6 hodin, co je ten zápas před, zápas i po, jdu prostě na ten stadion. A já jsem to říkal v jednom rozhovoru, já jsem byl druhý anglický, myslím, že to byl Swindown, Swindown Town, ano, přesně tak. A tam byl 17 000 stadion, vyprodáno, jako vždycky, a já jsem dostal balon za obránce, ano, my jsem se na něj vykašlal, protože jsem věděl, že to nestihnu, já nejsem rychlej hra. A vlastní publikum mě vybučelo a já jsem jako říkal, co jsem udělal, tak si mě zavolal asistent a říká, to tady ne, to jako vůbec tady neskoušej. A vím, že v tom zápase jsem dostal ještě horší míč, věděl jsem, že to, ale běžel jsem zatím, doskluzoval jsem za lenu, ten balon už byl dávno mezi lidma, ale ty lidi tě vytleskali, ty lidi tě jako jo, takhle. A v tu chvíli jsem si to i nastavil v hlavě, že vlastně aha, takže když cokoliv se stane, jakákoliv chyba, ale ty lidi vidějí, že se snažíš, protože oni chápou to, že taky můžeš udělat chybu, jasně, tak ti to vracej v pozitivním. A mě to pak pozitivně dalo v tom, že ten fotbalový pán Bůh mi dal třeba, že za Swindon tam se dal gól roku z 45 metrů, mně se nechtělo běžet a mě skákal balón, tak jsem ho napálil a trefil jsem šibenici a vyhráli jsme 1-0. A tam se ti to i zlomí, protože celý stadion po zápase všichni tě vyvolávají, jdeš do VIP, kde s tebou dělají rozhovor a ty neumíš skoro anglicky, takže si musíš nějakým způsobem pomáhat. A odejdeš tam odsaď, teď si říkáš, co si řekl za hlouposti do té televize, a co si řekl do novin špatně, všichni tě milujou, přijedeš na hotel, všichni tě milujou, ale další den už jako tě nemilou, další den už je novej den. A já jsem byl tady z Česka zvyklý, že když jsem dal dva goly za Viktorku Žižkov, tak týden mě všichni otlapkávali a tam ne, tam jako další den už je zase novej den. Dal si včera gol, vyhráli jsme 1-0, super, jsou to 3 body, ale dneska je zase trénink. Takže i to přehození toho myšlení, proto já říkám, že tady v Česku my jako opravdu děláme profesionálně sport, ale ty hráči, kteří nám tady odsaď odejdou do ciziny, tak najednou říkají, no tam mnohem více dře a je to profesionálnější, ale ono je to o tom celém okolí nastavení té společnosti. My prostě tu společnost máme nastavenou opravdu v tom, že když rozhodčí se blbě upískne, tak v tom vidíme nějaký problém. Že když záložník nedá penaltu, tak ji nechtěl dát. Vidíme všechno hrozně negativně a proto i třeba já jsem spíš pozitivní a proto i třeba v komentářích, který já
řeším na O2, tak spíš se snažím být pozitivní, protože těch negativ máme v České republice tolik, že nás to ubíjí vlastně i ve sportu a to nejenom v normálním životě. A jsem rád, že tady není slovenský kolega Marian, protože kdyby jsi mu řekl tady Sheringham, tak to jsme další dvě hodiny jako fanda Manchester United. Pak byl návrat do Čech. Ano. Pak to v Anglii jako ti došla smlouva. Tam mi došla smlouva, ale já jsem v tu chvíli byl do 21 let a bavil jsem se s trenérem národního týmu. Teď to já neřeknu s kým. A ten mi říkal, že vlastně když nebudu hrát Premier League, tak ať se vrátím do Česka, abych hrál, protože jinak mě nepovolá do nároďáku. A my jsme hráli o olympiádu, takže jsem chtěl hrát, takže jsem se schválně vrátil i do Česka. Mohl jsem zůstat v Anglii v druhé, ve třetí lize, ty nabídky byly, ale chtěl jsem zpátky do Česka. A chtěl jsem hrát první ligu, v tu chvíli Viktor Kažiškov nehrál a první ligu hrála druhou. A já jsem měl na výběr asi ze 4 klubů, vybral jsem si Mladou Boleslav. A tam samozřejmě jsem začal hrát, přišel problém mezi Viktorií Žižkov a mnou a Vezemem, který se řešil dlouho a právně, ale vlastně všechno mi to utípli problém s ledvinami, protože přesně jsem odehrál jenom jednu sezonu v Boleslavi a den před utkáním s Libercem, které bylo v neděli a já jsem v sobotu šel hrát za Bčku, tak mi natekly kotníky, nikdo nevěděl proč a v neděli ráno to bylo stejně, zase natekle. A už doktor věděl, že se něco děje špatně, takže jsem odehrál zápas proti Liberci. Večer byla do kopra, já teda nemám rád alkohol, takže jsem byl na vodě Coca-Cola a další den zase nateklé kotníky a už nechal jsem si odebrat krev a moč a už jsem věděl, že je problém, takže hned v pondělí večer jsem byl v Motole a už mi říkali, že mi pracují ledviny jenom na 5%, takže to byl konec kariéry. Jo, co, na 5% to je moc hezký zjištění. Jo, tak ono to nebolí, bohužel. Ta, no jasně. IgA nefropatie, kterou mám, tak nebolí, takže ty vlastně nevíš, že se něco děje. A ve chvíli, kdy ti doktor v Motole řekne, a pane Mikolanda, a vy jste nebyl nějak unavený? Já říkám, pane doktore, profesionální fotbalista je unavený, když se běhá 10-12 kilometrů v lese. Aha, to je pravda, takže je to náročné. No, jak moc to pro tebe bylo těžký v hlavě se přenastavit, že asi teď bude něco jiného, složitá vyšetření, operace, jiný režim úplně. Já jsem si to v první fázi vůbec nedokázal představit a hlavně jsem si to nedokázal nastavit, protože já jsem v Motole byl, měl jsem svůj vlastní pokoj s výhledem na golf, což v Anglii mě všichni naučili hrát golf. Jasně. Protože jsme jeli na soustředění do Švédska, kde dopoledne bylo jasně daný trénink a odpoledne golf všichni. A večer diskotéka, takhle bylo to celých 7 dnů, ale bylo to právě náročné v tom, že jako si dopoledne si dřel neuvěřitelným způsobem. Ještě na golfu si nechodil další 10 kilometrů, když to neuměl. A večer na diskotéku jenom ten, kdo chtěl. A takže, mohl ještě. No, asi tak nějak, asi tak nějak. Takže první noc všichni a druhý den už nikdo. Ale bylo to těžké, jelikož já jsem říkal, ne, budu hrát dál. A oni mi ty doktoři říkali, ne, nebudete, protože to nedá to tělo. Já jsem si našel, že Ivan Kvasnič, který byl v Německu, tak vlastně po transplantaci hrál. Takže já jsem měl furt ten future, že mi vymění ledvinu a já budu dál hrát. Ale ono se mezi tím stalo to, že se zjistilo, vlastně měl jsem mozkovou mrtvici, kdy jsem na jeden den se vlastně nemohl vůbec mluvit, číst, psát, nic. A zjistil se, že mám nějakou hustou krev, takže se začalo řešit, co se stalo. Na jeden den být pozici toho, že jsi vevnitř v těle zdravej, ale navenek to nefunguje. Je něco hrůzostrašného a o to víc si pak právě těm hráčům hlídám zdraví, protože to je pak nejdůležitější. Tak se zjistilo, že mám vlastně centimetrovou díru v srdci mezi chlopněma a hustá krev znamená, že ti vlítne kapka do mozku a trošku ti to ucpe. Takže jsem musel zavřít srdce centimetrovým takovým plíškem. Do toho se hned jsem dostal druhou mozkovou mrtvici, protože na tom plíšku zůstala jedna kapička, takže zase to vletělo, nebyla tak náročná. No a pak se začaly dít věci, které byly spojené s dialýzou ohledně ledvin, protože na to, aby si byl na waiting listu a mohl si dostat ledvinu, tak musíš všechny ty důležité procedury podstoupit. Takže já jsem dostal dialýzu do břicha, kterou jsem si mohl dělat doma a to málo kdo si zase dokáže představit, já mám neuvěřitelné věci. Že seš doma, máš vedle sebe takový rádoby kýbl, potřebuješ 30 litrů speciálního roztoku na každý večer a připojuješ se k tomu,
tomu mechanismu na 5metrovou hadičku, kterou máš do břicha. A vlastně musíš počítat s tím, že podle váhy a podle toho, jaký je venku počasí a kolik si toho vypil a vymočil a sněd, tak musíš propočítávat, jak dlouho budeš připojený k té hadičce. Takže když jsem ráno chtěl jít na golf na 8 hodinu, tak jsem věděl, že musím v 7 hodin se připoutat. A vlastně trávil jsem na té hadičce a to si nesmíš přilehnout, protože jinak tě to zase zbudí, že to začne pípat, že něco s tím mechanismem je. A tohle děláš každý večer, takže ve chvíli, kdy se cokoliv v noci stalo, třeba i s jedním synem, že se potřebalo do nemocnice, tak jako ty, já jsem rádoby nesměl, takže jsem musel zavolat záchranku. Seš bezmocný, je to šílený. Musel si všechno propočítávat, ale taky mi to vydrželo mi to asi měsíc, protože jsem dostal 3x zánět pobřišnice, což znamená, že se ti rozleptá pobřišnice díky tomu. Tak jsem přestoupil na normální hemodialýzu, kterou jsem chodil na 8 hodin 3x týdně. Si lehnout, dáš ruku a dvěma obrovskýma jehlama ti berou krev, čistí ti krev. Můžeš pít maximálně 0,5 litru za den vody a máš v tom i ovoce, všechno. Takže musíš si hlídat všechno. No a pak přišla transplantace, kterou mi dala moje máma. A to byla vlastně první transplantace v Evropě mezi krevníma skupinama, která stála mnohem víc peněz pro pojišťovnu, ale bylo to správný, protože se tím otevřela cesta, kdy vlastně ty máš třeba krevní skupinu A+, já mám B-, ale kdybych ti chtěl dát ledvinu, tak se dá přetvořit ta krev na to, aby to tělo to přijalo. Moje tělo přijalo tu ledvinu mamky a vydrželo neuvěřitelných asi 11 let. A teď už mám druhou, teď už mám v břiši mám dvě v tuhle chvíli ledviny, dvě ledviny svoje vzadu a se 4 ledvinama žiješ normální život v tu chvíli. Takže dneska už, nebo nemáš takový už obtíže, jako prostě nemusíš postupovat to, co jsi postupoval. Už jenom každý měsíc musím samozřejmě za doktorem, sonografie, všechno vidí, že mám hodinky na pravé ruce, že na levé nesmím mít nic, protože ta žíla je neuvěřitelná, je tam velký tlak, takže ani třeba beach volejbal pořádně nemůže člověk hrát. Když hraju golf, tak mám speciálně upravenou rukavici na to. Nesmíš dělat úplně kliky a takovýhle věci, musíš si dávat pozor. Kdyby se ta žíla protrhla, tak jsem schopen za minutu vykrvácet, protože to je jako tepna. Yep. Takže musíš si dávat pozor, to ne, že ne, ale už to není to, že chodíš 3x týdně na 9 hodin si lehnout a musíš si dávat jenom pozor na to, že ve chvíli, kdy si jdu zahrát fotbal a hraju ještě, tak vím 2-3 dny, že jsem mnohem víc unavený než kdokoliv normální, že ta regenerace trvá díl. Jasně. Ty jsi vlastně říkal i mezi náma, že chodíš občas i přednášet doktorům o tom, chodím. O tom tvém vývoji. Tak ono to není o vývoji. Doktoři vědí, co všechno bylo, tak oni jak se nazývají všechny ty věci. Ale spíš je to o tom, že doktoři se snaží pochopit, protože jakože můžu vlastně dělat všechny věci. Spousta lidí po transplantaci ledvin má problémy. Nemůžou úplně třeba sportovat, jo. A teďko, jestli se vymlouvají, že nemůžou nebo nechtějí. Ano, tak se to snaží různě pochopit, takže já přednáším, co bylo po první transplantaci pro mě dobrý, co bylo špatný, co po druhé transplantaci, kdy mi při druhé transplantaci omylem špatně seškvařily vnitřní orgány a po transplantaci, když jsem po týdnu vstal z postele, tak vlastně začala proudit voda do třísel a do nohou, takže tam byly zase další komplikace. Prostě jsou věci, které se snažíš těm doktorům i dát zpětnou vazbu, tak jako oni ji dávají tobě. A to, že je potřeba zdraví, to je základ úplně všeho. A potom teda, když jsi nějak překonal ty problémy, zašla ta drahá agenta, trenéra. Pojďme asi k té dráze, kdy jsi byl agent, jak ses k tomu dostal? A co tě na tom třeba nejvíc bavilo, co tě na tom štvalo? Tak ono, když jsi profesionální fotbalista, tak vnímáš jenom hřiště, trénink, zápas, hotel, bydlení a to, co zajímáš se jenom o sebe. Když jsi jako trenér, už musíš najednou řešit ty věci, proč jsi dělal jako hráč, proč jsi hrál 3x3 ve středu, proč jsi nehrál v pátek 3x3 a proč, jakým způsobem vést ten manšaft, aby byl lepší. A k tomu jsem dostal nabídku od firmy Sport Invest, od Pavla Zíky, který tam ještě byl s Viktorem Kolářem, že vlastně
komunikace velká, lidi mě znali, pojď se naučit agenturu. A já jsem najednou viděl to pozadí toho celého fotbalu, to, co se skrývá za hráčem, aby přestoupil, co se skrývá za tím, aby ten hráč vůbec přestoupil, aby hráč hrál, a co dělá klub ve vývoji, co dělají top kluby po celé Evropě, protože díky Sportinvestu jsem dokázal lítat po celém, dalo by se říct, po celém světě s hráči. Byl jsem všude, najednou kontakty neuvěřitelné a hlavně sem lítají spousty agentů, kteří chtějí si koupit české hráče a já jsem byl od pátka do pondělí, kdy byla vlastně liga a nároďáky, hrála se Evropská liga, takže celý týden večer jsem byl na všech fotbalových zápasech se všema majitelema, sportovníma ředitelema klubu, s hráči a s těmi agenty, kteří přiletěli si právě někoho koupit. Furt dojednávání, furt komunikace a bylo to úžasné. Otevřelo mi to oči, otevřelo mi to svět, otevřelo mi to kontakty, které i teď samozřejmě mám a využívám proto i jako trenér a profesionální si lítám do Dortmundu, do Liverpoolu, do Manchesteru, do West Hamu samozřejmě, a do Francie, teď jsem byl na Paříži. A takže využívám toho, využívám samozřejmě. A byla to skvělá věc, protože když to ochutnáš, tak pak najednou, jakož to bývalý fotbalista, bývalý hráč, jako agent a jako trenér, který v tu chvíli jsem dodělal profi licenci díky Sportinvestu, i že jsem měl tu možnost vlastně lítat a uměl jsem a časově jsem to dokázal zvládat. Takže jsem vystudoval i profi licenci. A jakožto otec a manžel, tak jsem vlastně propojil všechny ty čtyři věci a začal jsem to vnímat ne v tom úzkém kruhu, třeba pražským, ani ne v republikovém, ale v celosvětovém měřítku. A to je možná i moje nevýhoda, že to všechno znám, protože pak ve chvíli, kdy jsem vedl druholigový klub a přišel za mnou sportovní ředitel a ptal se mě, jestli tady ta agentská smlouva je v pořádku s tímhle hráčem, tak už jsem říkal, už je něco špatně. Jakožto profesionální trenér přijde za toho sportovní ředitel a ptá se, jestli ten agent dal správnou smlouvu, už bylo hodně. Takže možná někdy je to ne ku prospěchu, ale k neprospěchu, protože všechny znám, všichni znají mě a je to mnohem náročnější. Proto třeba i já rád vnímám cizinu, proto i třeba rád jsem šel do Saúdské Arábie, protože to je zase kontinent, který jak nejenom fotbalu, ale tak i života je úplně odlišný. Máš nějakou třeba zvláštní příhodu z doby, kdy jsi dělal agenta? Těch příhod je spousty. Spousty neuvěřitelných. Já mám třeba, když jsem letěl poprvé za Petrem Čechem do Chelsea a trénoval ho Jose Mourinho, tak jsem přijel do tréninkového centra a s Petrem jsem se bavil, s hráči, jasně, a šli na trénink a já jsem se do té doby neviděl Joseho Mourinha a on říkal hráčům, co se bude dít před tréninkem a najednou mě viděl, jak tam jsem, tak vzal dráhu za mnou, 70-metrovou, jako byl hodně naštvaný, tak jsem mu podal ruku, úplně spocenou jsem ji měl a on se mě zeptal, co tam dělám. Tak jsem říkal, že jsem kamarád Petra Čecha, že jsem jako budoucí trenér a že to... A on najednou z toho jeho faceu Joseho Mourinha se úplně rozplych a naopak byl přívětivý a řekl mi spoustu věcí a říká, po tréninku počkej, dáme si něco nahoře, popovídáme, řekneš mi co a jak. A naopak to bylo pozitivní a takových věcí a takových aktivit mám spousty. Ale třeba já nejsem ten, který rád něco fotí a natáčí, já jsem rád ten, který to prožije. Jasně. A pak o tom spíš vyprávím, nebo to říkám svým synům, a než abych byl někde ukazoval fotky. Takže takových věcí je spousty a teď, když se třeba bavíme, tak k tomu agentství byla úžasná věc, když přiletěl nejmenovaný scout Juventusu Turín na zápas Sparta Praha Viktoria Plzeň na Letné, tak jsme byli 2 hodiny před zápasem už. Chtěl tam být 2 hodiny před zápasem a chtěl vidět, jak hráči přijíždí a vystupují z autobusu. A mě to ne... Chtěl jsem to vědět, ale vůbec mi to nedávalo smysl, že všichni ostatní chodí 30 minut před zápasem do VIP prostoru. My jsme tam byli 2 hodiny, takže tam nebyl vůbec nikdo. Jenom uklízečky ještě uklízeli stoly, zjednodušeně. A chtěl vidět rozcvičku. Taky jsem nevěděl proč a po rozcvičce mi říká, bude to 2-0 a Plzeň bude prohrávat 2-0, dvakrát bude tady ta akce přes tohohle hráče. A v 17. minutě to tak opravdu bylo. A já jsem vytřeštil oči v tu chvíli a tak jsem mu říkal, jako vysvětlíte mi to. A on říká, dobrý, tady nikdo pro nás není, jedeme ve 22. minutě. A já říkám, tak
proč jsme sem jeli, tak jsme zajeli do hotelu, dali jsme si kafe. On mi celé vysvětlil, jakým způsobem oni se chovají, na co jsou naučení, že prostě chtěli vidět ty hráče, jak přijíždějí, jestli má hlavu nahoře, jestli je schrbený ten hráč, pro koho si jeli, jestli opravdu na to má do Juventusu nebo do Itálie, jak se chová, když vystoupí z autobusu, jestli když trenér dělá rozcvičku, jestli on ji dělá tak, jak má, nebo jestli se soustředí jinak, nebo jestli se rozhazuje, že kouká po stadionu. Jo, prostě chtěl tohle všechno vědět, takový to body language a mě to hrozně dalo. A tohohle člověka si neuvěřitelně vážím, doteďka s ním mám skvělý vztah, když lítám do Itálie. A jsou detaily, které opravdu nemůžeš říct, ale to tě tak poučí, jeden takový lidem s takovýmhle člověkem je někdy víc než 5 let s jinýma lidma. Tak to jako, to je jasný, a zvlášť pořád je to ta cizina, je to něco novýho, něco special? Je to něco special, je to zase profesionalita, kterou už se tady dokážeme, kterou spousta klubů už se snaží, že to není jenom o hlavním trenérovi, ale je to o spoustě jiných lidech, kteří jsou v tom stafu, ale třeba k tomuhle z tomu člověku z Juventusu, tak ten mě překvapil tím, jakým způsobem řekl po té rozcvičce, že tenhle hráč udělá 2 chyby. A on je vážně udělal. A prostě potvrdilo se to a já proto už třeba i když jsem byl u Vítě Lavičky, no, u reprezentace, tak jsem koukal při rozcvičce naproti hráče, jak se chovají, co a jak, kde vidím jako nějaký takovýhle fokus do zápasu a musím říct, že když se na to pak zaměříš a víš, na co se koukat, tak je to hrozně znát a pomůžeš i tomu týmu třeba v prvních 10 minutách. To pochopitelně proto si tak ceněný i v televizi, kde rozdáváš radost elektronickou tuškou. To mám rád, elektronickou tušku, to mám rád. To znáš zase, jak jsem byl před tabulí, takže to opravdu využívám. Je to tak. Co tě na tom nejvíc baví, co tě na tom naplňuje, jestli to je vlastně to, že můžeš využít třeba ty své poznatky? Myslíš televizi vysloveně? Myslím, bylo, že je to. Baví mě tam ty lidi okolo, to je jedna věc. Baví mě to z pohledu, že ty musíš to vzít tak, že vlastně seš článkem produktu českého fotbalu. A to málo kdo si dokáže uvědomit, protože my jsme ti, kteří, když řekneme v televizi, když tam jsou ty hlavní komentátoři, Petr Svěcený a spol., tak jsou braný jinak než my. Ve chvíli, kdy Petr Svěcený řekne, no já si myslím, že to není penalta a já řeknu, to je jednoznačná penalta, tak ty lidi naopak vnímají to, co říkáme my, to, co říkám já, protože jsem to hrál, protože víme, chodíme na různé věci, co se týče rozhodčích, všechno, snažíme se a já jako profesionální trenér se samozřejmě chodím na všechny licence, takže se snažím o tom vědět co nejvíc. Ještě z ciziny beru spoustu informací, takže opravdu je to hodně. A mě tam baví to, ty něco prohlásíš a už to nemůžeš vzít zpátky. Je to live. My nemáme dané věci, že tam musíme říkat. My opravdu můžeme říct, co chceme. A mě baví za prvé elektronická tuška. No, to je dobře. Elektronická tuška, protože jsou detaily, které si lidé, kteří koukají v hospodě, si neuvědomí. Proč padl tenhle ten gól proti jejich klubu, proč, kde byla ta, všichni vidí to, že to propustil brankář, nebo že stoper udělal chybu, ale kdy ta chyba vůbec začíná. A druhá věc je, že bavíš se o věcech, kterých seš článkem, a ten produkt chceš posunout vejš, samozřejmě my nikdy nemůžeme být na stylu Thierry Henry a spol. V Anglii, nejde to. Zase se dostávám k té historii toho, co jsme Česká republika, bývalé Československo, jak jsme byli historicky, co se s náma dělo oproti Anglii, Francouzům a spol. A jak tam mají otevřenou mysl a versus my tady, jak máme uzavřenou. My, kdyby jsme byli ve studiu, tak jako Thierry Henry nebo Keane nebo Rio Ferdinand, tak tady nám to neprojde, protože ty lidi na to nastavený nejsou. A to je třeba věc, která mě žene dál říkat víc a víc otevřených věcí, aby si ty lidi zvykli, že chceme být otevřený. Já si myslím, že před 10 lety, kdy já jsem začal dělat takovýhle komentátora nebo experta, tak jsme měli, nesmíme říkat tohle, nebo si měl v hlavě, nesmíš říct proti trenérovi, protože se to proti tobě obrátí, nesmíš říct proti klubu, nebo se to proti tobě obrátí. Dneska se snažíš říct to, co opravdu vidíš, tak jak to cítíš a to, co znáš. Snažíš se říkat pozitivní věci, samozřejmě, když jsou negativní, jak je musíš říct, protože to by ti neprošlo.
ale je tam ta otevřenost, posunulo se to někam a potřebujeme to, aby se to posunulo ještě víc. A co je důležitá věc je, samozřejmě, já třeba nejsem ten, který si čte vůbec zpětnou vazbu. Já nekoukám na sociální sítě, abych si četl, co jsem kde řekl a co ty lidi, protože, jak jsem řekl, ty tři druhy těch lidí milujou, nenávidějí a podle toho, jak se jim zachce, tak já říkám, že dneska hejteři si v 7 hodin večer pustí ulici a řeknou si vlastně, koho dneska vyhejtujou a zrovna jim přijdu já na paškál, tak vyhejtujou. Takže spíš by to bylo špatně pro mě a proto já to učím třeba i svoje spoluhráče a svoje hráče, že aby si to nebrali, protože dneska ze 100 lidí ti tam dva napíšou pozitivní a 98 negativně. Ty pozitivní ohlasy se málo kdy dávají, proto třeba doufám, že vy máte pozitivní ty kontakty. Jedině. Jo, což je dobře. A nemazat je, to je důležitý taky. Ale je to prostě o tom tu společnost nějak nastavit a to, co se tady dělo dřív ve fotbale, je hrozně těžké přetvořit. A vracím se zpátky k tomu, co mě baví nejvíc, je to přetvářet. Protože když říkáme pravdu a říkáme tak, jak to cítím, i vím, že udělám chybu, že někdy prostě řeknu, tohle byla chyba tohohle hráče a nevšimnu si některých věcí, tak jsem rád, když mi to třeba moje okolí řekne, hele, tam to si, a já si to uvědomím. Ale vysloveně hejtery, to dneska může opravdu dělat kdokoliv a já si naopak vážím těch lidí, kteří jsou pozitivní a naopak ti napíšou to, že bylo to skvělý a i třeba negativní, i třeba kritiku, ale pozitivně podanou, aby si z toho vzal, tak je mnohem lepší, než když někdo někoho jenom kritizuje a vlastně furt ho bude kritizovat, tak se nikdo nic nenaučí. Já jsem ten, který naopak rád kritizuju, ale konstruktivně, aby vlastně se to neopakovalo, protože i já dělám chyby a jenom chci je odstraňovat. Tohle se mi líbí a já jsem moc rád, že jsi dneska byl hostem tohohle dílu. Tohle díl podcastu, čeká tě ještě podpisová akce. A víš, že já mám dlouhý podpis jako tady? No, jako kluci už ti to tady zabrali, ty dobrý místa, tak si najdi nějaký jiný. Ale na Míčice, tam se dostaneš, jak chceš. Jo, no tak výborně, tak ještě, že mám tak krátký podpis. Jo. Ale já jsem rád tady a hlavně doufám, že vám to bude fungovat. A že lidi si z toho něco vezmou a že nás nevyhejtujou. No a doufám, že si ještě ťukneme třeba na nějaký akci Back to the Street 2 na 2 turnajku. Budu rád. Myslím si, že si to musíme domluvit i na 14. Určitě, jste zvaný. Takže čekejte v budoucnu akci na Praze 14, už to jdem domlouvat a už tenhle díl končí. Já se na vás budu zase těšit s jiným hostem u dalšího dílu Back to the Street podcastu. Mějte se hezky. Hezký den.